Nazdar lidi. Tak jsme tady. Suzuki Trailride. Čau lidi, vítám vás u nového videa, u nového enduro vlogu. Jak můžete vidět, jsme naložený a jedeme na další trailride. Tadyhle ty nádherný kopečky, dneska budeme lítat. Dáme si tady nějaký malý offroad s tranzitem. No, vypadá to velice krásně, dneska azuro. Mělo by být nějakých 17-18 stupňů. Mě psal tady akorát Josh, teďka jak vlastně jsem se s ním poznal v tom Arthur Passu. Hele, Erzberg 3 kilo edice, jajajaj. A kde pak máme Joshe? Psal, že mě tam drží fleka. Na pravý straně. Tady je. Hey buddy! Yeah, cheers mate! So how is your bike? It's brand new? Yeah. And I got that put in too. Uh-huh. And what about piston? New piston. New piston? Yeah. Máme nastartováno, už se nám to ořejvá. Josh už je taky ready. A jdem to rozcvičit. Thanks. Ježíš Maria. Chlape, tak si vem aspoň nějaký boty na to, ne? Von v riflích, tyjo, v teniskách. Si zlámeš kotník hnedka. No, máme tam novou gumu. Uvidíme, jak to bude brát. Sáfra zase neděle po týdnu, na tom stojím. A tyhle kopečky dneska vypadají moc hezky. Doufám, že tam budou podobný traily, jak v tom Emberley. Moc hezky. Tak je to dneska zeleňoučký. Jo, a to mám vlastně i zadní nový desky. To musíme nacvakat. Už byly taky světý, tak jsem tam dal nový. Zas ty od Motomástru. Pěkně z práce vzal. Pěkný hupiky. Takový nahnutý tady. A tamhle si myslím, že to povede do lesa. To by bylo hezký. Vlastně nějaký trailíky v lese. To bychom přesně chtěli. Ta guma ještě nebyla úplně špatná. Ale já jsem měl vprve v plánu vlastně teďka na 3 dny na ten jich. Protože se tam včera jel velký trail ride Lake to Sea, kde je asi 900 motorek.
I'm here, mate! Pěkně. Ale to nakonec nedopadlo, protože jsem pořád sledoval počasí a hlásili, že má prostě chcávej hnusně a já nepojedu 600 km někam, kde bude hnusně. Enduro, which way? Which way is enduro? No, I haven't seen any, right? Yeah, me neither. A je to takový trošku navlhnutý. Ono pršelo včera večer. No ale dneska opatrně, dneska jdem opatrně, protože já jsem myslel, že to dneska i zrušej. Protože včera na tom Lake to Sea, ještě na večer tam vyšly zprávy. Včera se tam zabil nějaký kluk. A 11 lidí dokonce zraněných, že někde 3 v těžkým někde stavu. Vůbec nevím, jak se to mohlo stát. Jako, je tam 1000 lidí, no, tak jako představte si 1000 lidí na endurech. A někde buchvík v otevřený krajině prostě, tam jsou útesy, srázy. Takže si to někdo přepálil a zletěl ze srázu, no tak... Wow! Moc hezký. Ty o mě Josh ujel, já se kochám. No, takže dneska můžeme mít klidně takovou výstakovou kuchačku. Nemusíme to úplně sypat. Safra, měl jsem jezdit včera, aspoň na chvilku. Si zas nemůžu rozhejbat na to naskládat. Ty jo, tam je takový krásný kameny naproti. I get lost! I've get lost! Oh yeah, sorry. Ježiš, to je zase ten týpek v těch gumákách. Mě bude promásledovat. Tadyhle jeli dolů. Ty, ale mi to strašně klouže dneska. A to říkám. It's quite slippery. Yeah. Fuck. You got it. Yeah, and still. Kurva. Sorry, mate. Ježiš, tomu to hulí. Kolik jste tam namíchal? Já vůbec nejsem schopný se věnovat tady těm krásám kolem. No já jsem to samozřejmě zase nedořek. Děkuju. Thank you. To se mě povedlo jak. Viděli jste to, já jsem si zvednul jsem se a zařadil jsem si neutral. Nádherný výhledy dneska, ale...
Ty vole. Macha na ten plyn. Jak si prorazil to spojkový víko, tak mu tam nalítal bordel dovnitř a on musel vlastně rozebrat úplně celý motor, aby to z toho vyčistil a vyházel. Žež to klouže, ty vole. Nesmíme brzdit, no? Tyjo, tak tohle je zatím hodně nic moc, jako. To doufám, že jsem nezaplatil 55 dolarů 60 za to, že tady budu jezdit, ty vole, na naklopených kopcích kolem dokola, kolem plotu. Ještě když je to mokrý, ty vole, uchcává furt předek i zadek. Finally! Woohoo! Konečně jsme v lese! Yesa! No, už jsem začínal mít pochyby, že žádný les nebude. Žádný pěkný trailíky. Jo, nechci trefit. Pěkně výjezd! A víte, dolů zase ten kopeček, co jsme si vyjeli. Pěkně! Kurva, tady je samý strom, tady to nemám. Kudy je předjet? Jau. No worries, I'm headed! Are you okay? Yeah. Yeah? Yeah. It's not out. See? Yeah, yeah. I don't know what happened. Front brake? Yeah. Probably. My brake's squeaking, it's weird. Yeah, yeah, I've heard it. Yeah. Yeah, yeah. At least I know where are you. Riding. Yeah, yeah, that's cool. Finally, some. You go fast in here, man. Oh, no. Usually I'm much faster. Today I'm not feeling good. I don't know. And fuck, this is so tight. Oh, yeah. And it's still. I'm not feeling fingers. Yeah. Fuck. Tyhle ty traily mě přijde nějaký techničtější dneska. Já se na to vůbec nemůžu naskládat. Dneska není. Ty vole!
Hey guys. No. Oh. Kořen. Safra mi to přijde, že to mám celý nějaký zvohejbaný. Jsem musel zastavit teďka, musel jsem to zkusit srovnat. Jenže nejhorší je, že já to tady prostě nepoznám, že jo? Protože tady není ani 2 metry rovnej povrch. Jestli ty rydla mám rovně nebo je nemám. Ale přijde mně, že ne, že pořád mě to mírně zatáčí. To má 3D Waderberga přede mnou, to známe, krám, my jsme to měli 5-7D. Should I go first? Šišky zase, to jsou nejnebezpečnější věci tady na těch trailrajdech. Tady dolů. Ale dneska je fakt zajímavý, že tady nejsou skoro žádný lidi. Ono je to, myslím si, snad větší, než to bylo v tom Memberley. A když si k tomu připočtete, že tady je asi tak šestina lidí, protože tam jich, jakoby pár aut tam bylo, ale ve skutečnosti to za stolik motorek nebude. A je i nějaký bahno. Šištal hra, jsou hrbali. Co snaží předjet. Hey mate. Thanks. Já to neumím dovyvážit, tadyhle vždycky ten protisměr. Safra, jak je to naklopený a já to potřebuju točit doleva. Já to nesnáším jít za někým. Ty vole, dobrý crash. Yeah, really sorry mate, sorry mate. I tried to pass you, sorry. No jako, to nebylo úplně potřeba, no. Ty vole. Dolů, jo. Enduro.
Ty vole, tak já jsem pitomec. Já jsem si rozmlátil ten přední fork protektor. Pěkný sezdíky. No, to už to vypadá skoro jako doma. Pěkně, teďka se jede do Maniacs, jo, že bychom si tady dali takovej menší. Já radši pomalu tadyhle, vždycky kouknu, jestli někde netrefím karter. Nic, co bysme nevěděli. Josh taky? Josh dobrý? Logicky, co jsme sjeli, musíme i vyjet. Which way? This way, this way. That's right. Let's go. It's overheated. Nah, but I don't know if my fan's working or not. Fan? 108 degrees. Aha. Josh chtěl chvilku počkat, než schladí motorku. To měl nějakých 110 stupňů, říkal. Mu ukazovalo. Jak dneska nemůžu přizpůsobit oči na to, aby se mě to dobře četlo, tyjo. Ona jak asi prosvítá tyhle to slunce těma, mezi těma stromama, tak mě to oči vůbec neberou. Ten kontrast. Mám problém něco vidět ty hrboly všude.
Co fro, to je nějaká holka zase, ne? Ale to není ta moje Husqvarna blondětá. Tohle je něco jinačího. A... Thank you! Ještě, že nejede tak rychle, že se s ní nemusím honit. Kdyby to byla ta blondýna, tyjo, tak jsem zase... On jenom ujel, nebo to byla zase nějaká zkratka, kterou jsem netrefil. Oni tady mají všude ty oranžové vlaječky. Pak mezi tím občas přijdou ty modrý. Kurva. To by mělo být jakože to enduro. A pak jsou mezi tím ještě nějaký zkratky, který vůbec se jim kam vedou, tyjo. A nějak se tady v tomhle teda zorientovat nemůžu. Předtím mě to tam šlo líp, to jsem si to projel jednou, jsem si to načet. Tady mě to zatím teda moc nejde. Dolů. Sešup. Ne. A samozřejmě jsem nevyřešil rozetu, takže prostě furt tady jedu teďka 1-2, 1-2, 1-2. Jak pitomec. Protože prostě trojku tam vůbec nezařadím. Fakt to musím pořešit tohle. Úplně nesmysl. Tady, co mám ten převod. Thank you! Tak jak pak to je ještě dlouhý, už jsme ujeli 28 kilometrů. Ale strašně super. Enduro! Only! Jasně, že jsme enduro. Je strašně super, jak tady ty lidi jsou taky ohleduplnější, no, že vlastně když tady zastavíte, stojíte tady třeba na straně, tak všichni zastavujou a ptají se prostě, jsi v pohodě? Jako jestli jste se nevysykali, že jo? By se prostě o vás když se někdo postaral. Což je hezký, je to hezký, no. Thanks, mate. Ale pěkný stoupáček. Safra, jak jsem se tam na to nemohl naskládat.
Takže jak mám odlehčený? Jste nezastavili na nejlepším místě, kluci. A dneska nebudu moc předjíždět a blbnout. Stačí, že jsem tam tomu klukovi skočil na záda. Jsou ty velký, na to furt nemáme podvozek. No, to musím vždycky skákat na nádrž tady už, protože to nezatočím tělem, když na tom stojím. To už je moc prudký. Tady to pěkně žehlí, takhle ty malý. No, už by to mohlo vyschnout, ne, od rána. Už to nemuselo být tak mokrý, ale já tomu nevěřím furt. Ty jo, pěkně. Tady si konečně můžu dát tu trojku. Žádnej výjezd! Na kopeček kudy kam? Again? Turma dolů. Safra, ty kiváci na těch drnech umějí, oni to tam prostě pustějí. Já nevím, jestli se modlí. A nebo ví, který kopne nebo nekopne. Na to potřeba nějakou teorii. Protože mám k ním čím dál tím větší respekt. Vždycky jak jsme byli jezdit vlastně na ten Ashburton Lakes, tak teď mě tam docela brutálně některý nakopali. Všel přes řídítka, ty jo. I need to change battery in GoPro. Yeah, may I? I'm pretty afraid of them. Hi. Those Tasseks, I'm pretty afraid of them. The rocks are there. Hey, cut me off, sorry. Hey guys. Cheers. No, tak jsme si dali
něco k jídlu. Češ tam hnedka vytáhl grill, tyjo. Začal si tam dělat jelena, že prej střelil minulý týden. Tak už se to nemusí projíždět, to nikdo nekontroluje. A mě za chvilku zase upadne GoPro. Mě se zase odlepuje ten držák. Takže když by tenhle ten vlog předčasně zase skončil, tak mě upadlo GoPro, jo? Ale to prostě nemůže být nikdy bez problémů. Tamhle jedou, takže tady takhle dolů, jde nějak přes ty kopečky, ne, tamhle nahoru, tamhle dozadu, takhle přes ty kopečky nahoru dolů až tamhle, tam je ten les až. No, my jsme se tady připojili k nějakým gauším farmářům a jdem si dát druhý kolečko. To první kolečko bylo 30 km. A trvalo nám to asi hoďku a půl. Mohli bychom zase někam zajít do toho údolí. By tolik nefučelo. Pěkně to bere zkratkou. Prsty bolej. Už to začíná. Už to začíná. Musíme se pokochat. Tady zase než vyjdeme do lesa. Are we waiting? Yeah, I'm gonna wait with these fellas. Okay. If you wanna go. No. It's okay. I need to rest too. Yeah. GoPro už tam visí na vlásku posledním. Čekám každou chvilku, že ho ztratím. To jsou výhledy.
Josh tam chce čekat na toho z Kawasaki, ale on jede docela pomalu, no. A pojedu asi napřed a pak se někde potkáme ještě. Ale já si myslím, že pojedu tak jenom dvě kola zase dneska, já to třetí už. Benzín teda mám, si myslím sebou ještě, že mi tam zbyl z minulého víkendu v kanistru. Ale síla si myslím, že nebude. Ježiš, tam je šutr zase. Je nebezpečný tady odbočit. Zase v lese. Tak uvidíme, jak to dneska tady bude vyhrabaný. Teďka to druhý kolečko. A ten výjezd. Až již to nedrže, ten je dobrý. Boha, už se nepovesel ten strom. To bude takový jesíčka rychlý. Jdeme zpátky dolů. Někudy. No a myslím si, že jsem tady teda jediný na motorce se značkou zase. Oni jako asi pravděpodobně někdo jí sundává, protože nemá smysl tam jí mít, že jo. Akorát tady zvohybá člověka zničí. Ale neviděl jsem zatím žádnou. A měl teda přijet Martin. Ten by jí měl. Ale Martin mě ráno psal, že KTMka neštartuje. I když jí měl na nabíječce celou noc. Takže pravděpodobně asi mu chcípla svíčka nebo něco. Oj. Zas ten předek. Ach jo. Já to jsem si... Nemůžu tady prostě na tu přední brzdu. Aspoň to bylo do měkkýho. Já si s ním vždycky jen tak jako lehce dobrzdím, ale nikdy to prostě nedá, no. Nikdy už to prostě uchčí. No, mě hlavně psal ještě vlastně ze spojitosti vlastně s tou včerejší nehodou, že se mu nechce, že... No a samozřejmě prostě tak, když tady umře klučina na takovýmhle trailrideu tam, a on asi někde spadnul z toho útesu, co jsem slyšel. A tam hlavně u toho moře, no, tam jsou útesy velký. To jsem taky viděl na videu nějaký klučina. To bylo myslím v Irsku někde. Tam prostě jede. Po krásný rovince. A najednou nic, najednou útes dolů. Už to dosti vyhrabali. No přesně ono, když to pak nemá člověk najetý, vůbec se tam nezná. Jede na blind úplně. Za někým se pustí, rozhuláká to, že jo. Pak mu to nedá a konec, no. A mě teďka ještě vlastně psali kluci, co tam byli Češi. Že se to stalo zrovna před nima. Že se jim to stalo zrovna před očima.
A to jsem teda sakra rád, že jsem s nima nejel. Protože je jasný, že bych jel s nima enduro only. Ne modrá. To jim došly modré šipky, nebo už to zase není enduro? A psali teda, že to někde bylo hodně těžký, že tam byly i výjezdy, kde nedalo se to obět a museli prostě se tam zkusit vyškrámat. Což je jakoby zase hezký, to by se mi asi líbilo. To jak je tady velký, tak tady já nikoho nepotkávám teďka. Nikoho jsem nedojel. Nikoho jsem neviděl ani odpočívat. Nikdo nedojel mě. No tak čekal jsem dlouho. Nikdo nepřijel, tak já nevím, tak já pojedu asi. No už je stejně asi půl druhý, ještě si myslím, že tak hodinku bude trvat, než to dojedu. Tak uvidíme, možná si pak dáme ještě ten dětský třeba, rychle nějaký okruh. Can I? Thank you! Takže já jsem v podstatě vlastně teďka celý ty 3 dny strávil na dodávce, no. Místo toho, abych jel na ten jich. A ve finále jsem rád. Aspoň jsem s tím zase hnul trošku. A už se nám to docela blíží k cíli. A já už to jako... fakt potřebuji dodělat, jo. Víš, co tady dělám, tyjo. Už asi 6 měsíců. Enduro only rovně, no tak jedeme rovně. Jo, tohle je pěkný okruh vlastně. To je vlastně jenom odbočka a pak se to vždycky vrátí na ten... zpátky na ten hlavní. Jo, tam ne, tam ne. Tenhle je jednoduchý. Tam ten, co je ve prostřed, ten je docela těžký, ten je dobrý. Tam to vlastně šlo do toho koryta dolů. Ale pořád jsem to s tou dodávkou ještě nevymyslel, jak vlastně tam udělám tu postel na tu druhou polovinu. Protože já potřebuji vlastně tuhle motorku tam pořád převážet. Ona mezi stupačkama má 55 cm. A... Už tady. Vybahněný. A tady to je nahoru vlastně zase. No právě. Moc hezký jsou ty trailíky. Oni to umějí pěkně docela nalajnovat. A to už jsem je prvnil, asi jsem byl doprava. A já bych potřeboval, aby tam bylo 53.
Takže jedna možnost je, že ty tupačky sklopím. Jenže pak bude problém s nakládáním, protože já tam potřebuji couvat, abych ji vlastně kurtoval. No a já ji právě potřebuji kurtovat předkem dozadu v autě, protože ty voka mám vlastně v podlaze schovaný jakoby pod tou postelí. Ještě nějaká rovinka taky zase. Ale dneska fyzička docela dobrý. Zatím mě vlastně bolí jenom ty prsty. Ale není to, že bych to úplně neudejchal. Ale je fakt, že jedu tak... Jedu volněji, si myslím, no. Nejsem. Čtyřstak týden. Má je zavřená spojka, ale jak tam kopu ty kvalty dolů, to prostě stejně se to udusí s meziplynem, musím. Si to chcípnem, to je krpál dolů. Tadyhle to vede toho koryta. Jo. Je opatrně, ale není to tak prudký, to v pohodě. Jenom bacha na ty šutry tady zase. Ty vole, no. Ty vole, jak jsem to tam postavil. Ty vole, to GoPro už nedrží. To upadne každou chvíli. Ty jo, to je pěkně vyhrabaný. Ještě, že mi tam nespadlo to zadní kolo. Už jsem ho tam viděl. Tak, zpátky u jízdu. Sáfra. Aspoň vám tam teďka do toho mikrofonu nefoukám jak lokomotiva, co? Posledně to bylo strašný. Jsem fakt lapal po dechu. A dneska to je dobrý, já jsem v týdnu byl asi třikrát běhat. Včera jsem byl na pláži. Začíná se to lepšit. Já to vždycky dovyvažuju, tyjo. Tak, GoPro právě upadlo. Takže ho jdu sundat.
Už se to jenom houpe na kabelu. Takže jo, čau to lidi.